kapitola 0 až 15b, strana 9, cvičení 4. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat, no spíš dopočítávat. 2 a které číslo přidám ke dvojce, abych měl 13? Juj, to je těžký. To by se dalo počítat na dopočítadle, když bych si Matýska dal na třináctku, dal tam dvojkový pásek a dorovnal do třinácti. No, já si myslím, že rychlejší bude, když si vzpomeneme, jak sčítání pomáhá odčítání. Takže jaký příklad pomůže? Třináct bez dvou. A to je jednoduché. To se rovná jedenáct. Dvě a jedenáct rovná se třináct. Které číslo mám přidat k dvojce, abych dostal trojku, dvě, a kolik chybí tři? No to je jednodušší, tak schválně. Řekněte si v duchu příklad na odčítání, který tady pomůže. Tak. Co jste si řekli? Aha, slyším. 3 minus 2 rovná se 1. A když tyhle ty dva příklady porovnám, 2 plus 11 rovná se 13, 2 plus 1 rovná se 3. Tady je rozdíl desítky, a tady taky rozdíl desítky. Zajímavé, možná, že se to někdy bude hodit. Pokračujeme dál. 3 a kolik chybí do 14? Takže co nám pomůže za příklad? 14 bez 3. Kolik je 14 bez 3? Správně, 11. Takže 3 plus 11 rovná se 14. Tak, a tady je to lehčí, takže si to řekněte v duchu sami. 3 a kolik chybí do 4? Který příklad na očítání vám pomohl? Tak, teď ho vypočítejte. Ano. 4 minus 3 rovná se 1 a já ten výsledek sem zrovna doplním, protože 3 a 1 rovná se 4. Tak teď nám chybí číslo na začátku, takže ke kterému číslu přidám trojku, abych měl výsledek 14? Tak, pomůžeme si příkladem na odčítání 14 minus 3, to už tady někdy bylo, tamhle, to už vím, 11, takže 11 plus 3 rovná se 14. Tak, a tady pomůžeme si zase odčítáním. Tak, který příklad? Ano, už to slyším, 4 minus 3 a to se rovná 1, doplňuji. Tak tohle už si myslím, že dokážete sami, takže se dejte do práce a hodně štěstí.